Přátelé, já vás vítám u třetího dílu takzvaného autorského Let's Playe, kde se podíváme na další z mých výtvorů, na další z mých modifikací pro hru Doom 2, a to konkrétně na druhý díl mojí série, kterou jsem nazval Fort. Podle toho prvního dílu. Jestli si vzpomínáte, v tom minulém díle ve Fortu jedničce jsme měli za úkol napadnout nepřátelskou podzemní základnu, vyvraždit všechny povstalce a tu základnu zničit. Nakonec se nám to podařilo, utekli jsme, ale velitelství nám dalo další úkol, protože zjistili, že nějaká hrstka nepřátel se vlastně podařilo jim utíct a ukrývá se na planetě Gamma 6 a na oběžné dráze té planetě ve skutečnosti staví obrovskou bitevní stanici, která je schopna zničit planetu. Takže tady asi jste pochopili, že jsem se nechal hodně inspirovat hvězdnýma válkama a ostatně i tenhle ten level se odehrává na té bitevní stanici. No, dáme to, nebudeme to prodlužovat a dáme hnedka hru. Dáme si zase třetí obtížnost, tu prostřední, ať je nějaká sranda. No a tady jsem se nechal, jak jsem říkal, inspirovat hvězdnýma válkama a hnedka začínáte v tomhletom raketoplánu. Tak, jdem na ně. Doufám, že se vám to bude líbit. Já tady už jsem se zase snažil trošku pokročit s tím mým level designem. Takže tady můžete vidět takovýhle krásný přechodový tunel, který vede od toho raketoplánu k té bitevní stanici. Tak my si to tady takhle pěkně projdem a dostaneme se na hlavní galerii téhle nepřátelské bitevní stanice. Lékárničku nepotřebuju zatím, tak dobrý. A i ten design furt ještě takový hodně strohej, no. Ono v tom důmoj samozřejmě. V tom důmoj samozřejmě nejdou dělat žádný propracovaný scény, to prostě technicky není možný, ale... Ale snažil jsem se to občas udělat zajímavější. Já jsem se taky tady v tomhle levelu nechal hodně inspirovat jedním fanouškovským levelem do Duke 3D. Takže tady můžete vidět výhled na tu bitevní stanici a hangáry. Tamhle dole dokonce vpravo dole nějaký raketoplán. A tady udělaný, vtipně jsem dělal tyhle ty hvězdy, protože jsem neuměl udělat novou oblohu, tak jsem tam udělal takovouhle velkou černou texturu. A na to jsem udělal takhle světýlka, který vypadá jako hvězdičky. To je tak pro zajímavost, ale tady už se nám to bydlí. Takže tohle to bude nějaký bar. Mají tady krásný obraz zničený země. Ani vlastně nevím, proč jsem sem šel. Tady je výhled do vesmíru. No, tyhle ty vejtahy, to vám možná trošku připomíná Hvězdní války. To je správně. Nevím, kam jsem se... Aha, tady budeme potřebovat modrý klíč. Aha, tady se musíme vrátit, nedá se nic dělat. Tady už jsem si trošku pohrál s tím světlem, že to takhle tady pěkně... To světlo je směřovaný do jednoho místa.
To jsem taky dřív ještě moc neřešil. Aha, náboje do brokovnice. Aha, musím přivolat. To taky moc nepamatuju teda, abych pravdu řekl. Aha, a tady je potřeba žlutý klíč zase pro změnu. A tohle to je zase pro změnu ošetřovna inspirovaná Star Trekem. Takže opravdu tady můžete vidět, jak jsem se nechal inspirovat vším možným při borbě. Aha, do hangáru můžeme jít. Tady budeme potřebovat asi červený klíč. Tak, dveře se nám zavřely a máme to. Už neodletíme. Ale to ani není náš cíl. My tu základnu, nebo tady tu stanici musíme nejdřív zničit. Jinak ty povstalci mají tohleto logo, samozřejmě ve hře v Doomu to znamenalo něco jiného, ale já to tady beru jako logo těch povstalců, který chtějí furt rozpoutat válku. Nějakou mezigalaktickou. Tak tady tím raketoplánem asi neodletíme. Jo, to byly časy, když jsem tohle tvořil. To jsem si... Co práce jsem na tom nechal? To si jen si nemyslete, tomu to není zase tak snadný něco vymyslet a vytvořit ho. Vymyslet to je jednoduchý, ale... Ale nejhorší je to vytvořit. To zabere totiž nejvíc času. Aha, skladiště. Tady už jsem si s tím hodně pohrál, aby ty bedny byly takovýhle pěkně členitý. To už jsem si dal víc záležet. Že musíme do kanceláře skladníka. Tak to byl asi skladník. A dvouhlavňovka, já jsem myslel, že jsem tam něco schoval někde. Takže máme modrý klíč, můžeme, tak já vlastně nevím, kde ty dveře ale byly, jo. Tak to snad někde najdem. Tady ne. To bylo tam u toho vejtahu, já už vím. To bylo tadyhle, ale já si tam neskočím proto, ano, i když brnění nepotřebuju. To bylo tenhle ten pravej vejtah, že jo. A tady ještě proberu munici. Jasně, do strojovny musíme. K reaktoru.
to vypadá už pěkně ten reaktor, to už jsem si s tím trošku pohrál. Tak zase trošku jak ze Star Treka. No tak to teda. A já to neměl uložený. Ajajaj. Tak to budu muset projít rychle znovu. No, omlouvám se vám. Nedá se nic dělat. Zkusím to rychle proběhnout. Lékárničko. To je to, že neukládám, no. Tak aspoň se vám to video trošku protáhne, jak to není nějaký krátký video. Šlo celkem rychle. A půjdeme rovnou tam, co po nás se chce. Musíme získat. Získat klíč. Ošetřovna taky vyčištěná. A jdeme na ně, jdeme. A nemám rotačák. Tak to šlo taky celkem snadno. Tak a už máme rotační kulomet, to se bude hodit. Naštěstí ty levely nejsou tak dlouhé, aby se to nedalo takhle rychle zopáknout. Ale asi budu muset častěji ukládat, nedá se nic dělat. Bez ukládání hodně riskuju. Tak, skladník je vyřízený. Ještě tenhle ten pomocník. Vezmeme si dvouhlavňovou brokovnici. Máme kartu a jdem. Ať to zbytečně neprodlužujem. Takže tam byla mapa někde. Lékárnička. Nebo se mi to plete? Ne, tady to bylo. Dobrý. Sice to nepotřebujeme, ale když už jsme tady. Výborně. Radši to uložíme.
aby jsme to nemuseli opakovat znovu. Tak, pozbíráme munici. A jdem. Tady taky nevím, co jsem tím úplně zamýšlel, tady těma strojem. To se dalo celkem dobře. Nevím, co jsem to teďka sebral. Tak, máme červenou kartu. A můžeme se vrátit k zamčeným dveřím. Taková past tady na mě. Ty byli zase až tamhle vzadu, že jo? Prostě proč to udělat na jednom místě? Prostě když se to dá udělat takhle na konci druhého, na druhém konci toho levelu, že jo? Aby se člověk pěkně naběhal. Tak, nějaký asi, nějaký řídící centrum, tady si pamatuju, že se to tady musí rychle proběhnout, než se to za váma zavře. Taky si nejsem úplně jistý, co jsem tady tímhle tím vymýšlel. Je to možná bude ta zbraň, ta hlavně nějaký ten laser, který může zničit tu planetu. To bude asi tady. Aha, karta. A výborně. Tady jsem ještě zůstal u konceptu jednoho levelu, protože jsem se snažil více jako soustředit na to prostředí, jak jsem to dělal u toho prvního fortu. Teprve až fortem 3 jsem začal dělat víc levelů naraz, aby to bylo delší po stránce hratelnosti. Tak to se ale uvidíme v příštím díle. Já myslím, že tenhle ten level se nám pomalu blíží do finiše. Aha, exit. Radši uložím. Tak, aktivujeme autodestrukci. Tady zase ten můstek inspirovaný Hvězdnýma válkama. Pokud si pamatujete ve filmu, tak tam to vypadá trošku vzdáleně podobně.
teleport, no jo. Teleport jak... jak ve Star Treku. No. Tak, teď jsme to dali za 10 minut, je to možný? Že jsme to dali za tak krátkou dobu? No s tím, že jsem to tam musel procházet znovu, tam se to trošku protáhne. Každopádně teď jste viděli Fort 2, tenhle ten druhý díl, který se odehrával na téhle bitevní stanici, kterou jsme úspěšně asi zničili. A v příštím díle se podíváme na samotnou planetu Gamma 6, kolem které ta oběžná, nebo ta bitevní stanice obíhala. Ale to se dozvíme všechno až v příštím díle. Já doufám, že se vám to líbilo, jsou to takový kratičky chuťovky teďka pro vás. Ten další díl už bude asi o trošku delší. Tak doufám, že se tady zase všichni sejdete a budete na to koukat. A že vás to bude bavit stejně jako mě. Tímto vám děkuju, mějte se krásně a příště. Čau.